Milí kozorozi, já vás zdravím. Tento měsíc jste poslední, většinou vždycky vámi začínám, ale teď jste si prostě holt měli počkat. Možná třeba, že to nejlepší nakonec, i když já si myslím, že všechna znamení se můžou radovat, že až tam na pár výjimek, tak opravdu ten listopad všem přináší nové nápady. Nemusí se bát, že by to museli uskutečnit hned, ale pro všechny listopad přináší inspiraci v tom, co můžou začít po novém roce. Takže nebojte se poslouchat ty výzvy, ty znamení, co vám přichází do života, co neustále se vám opakuje, co někde vidíte, protože možnost něco vyzkoušet, ochutnat, jít s někým na rande, něco se naučit, jít na nějaký, nechci říct seminář, ale jsou různá prostě čtení, různý setkání, přednášky. Nechte se inspirovat, protože vám to opravdu přinese něco, na čem člověk může vydělat. Jo? To je prostě znamení pro nás, pro všechny. Listopad má opravdu energii takové té lásky se učit, přijímat výzvy a zpracovat je během listopadu a pak je možná třeba ještě ne ani v prosinci, ale v lednu a dál zúročit, vydělat na tom. Takže všechno, co teď odsouhlasíte, uděláte, kde se přihlásíte, co potvrdíte účast, tak vám to přinese zisky, nejenom na ty účty, ale budou to i zajímavé zkušenosti do vašich životů a taky zajímavá setkání. Takže kozorozi, nebojte se prostě něco přislíbit a něco udělat a případně se i někam vydat. Tak, jdeme se na to podívat, co vás kozorozi čeká v listopadu. A král mincí, to už se u nějakého znamení, myslím, že u bíku se to tam někde ukázala, tahle karta je to karta rozumu, stability, což i sedí, jste oba dva zemské znamení, jak bíci, tak vy. A král mincí je rozum, stabilita, schopnost si udělat pro sebe něco krásného, nešetřit na sobě. Tahle karta pomáhá i udržovat klid ve vztazích, klid v práci. Je to taková elegance a hlavně král a královna mincí jsou i vzkazem, že bude důležité, abyste o sebe pečovali fyzicky. Rozmazlujte se po té fyzické stránce a nešetřete na sobě. Bude se vám chtít být v klidu a nic závažného neřešit. Tak, kozorozi. Tak, tahle karta už se také několikrát ukázala i v předchozí znamení. Kolo osudu, kolo štěstí je symbolem příležitostí. Dostanete možnost hodně věcí vyzkoušet, je jedno, co si z toho vyberete, protože vesmír se točí ve váš prospěch a opravdu dává možná i díky tomu, jak je ten konec roku, tak hodně lidem posílá tu možnost, pojď se znovu nastartovat, pojď, tady máš poslední šanci. Takže poslechněte, nebo co poslechněte, přijměte ty dary od vesmíru a započněte něco nového, něco vyzkoušejte, někam jděte na rande, přijměte nějaké pozvání, prostě zkoušejte. Kolo osudu se pro vás teď točí. Tak, karta síla ukazuje schopnost nedělat z komára velblouda, vyloženě jít všemu naproti. To, co vám leží v žaludku, to, co právě máte možnost dořešit, řešit nebo na co si chcete udělat čas, tak to jděte říct. Jeho karta síla nám ukazuje schopnost, odvahu, nebát se, je to sebevědomí, chuť se uzdravit, je tam nekonečno možností, jak tu situaci vyřešit. Třeba něco nebude vyřešit, tak to prostě už se tím nebudete zabývat. Ale člověk, když se tady ta karta ukáže, tak většinou člověk při této energii utíká před problémem nebo odkládá řešení. A to by bylo špatný, protože by vám utekla zase nějaká příležitost. A tím, že vy teď máte v sobě tu sebedůvěru a klid, tak jděte cokoliv, cokoliv vám prostě leží na srdci a co nechcete řešit na konci roku nebo na začátku příštího roku, jděte řešit teďkon. Všechno dobře dopadne. Karta ESO mečuje i rozseknutí situace, argumenty, takový to odhodlání, tak já to udělám, já to zkusím, já mu to řeknu nebo já jí to řeknu, potřebuji si promluvit, jdu k tomu doktorovi, jdu prostě na tu operaci, jdu na ten zákrok nebo jdu na ten pohovor, je to taková ta odvaha a schopnost, udělám to, vyřeším to, ať se děje, co se děje. Takže to je pro vás úplně úžasný. Karta 6 mincí už se taky u někoho ukázala v předchozích výkladech. 6 mincí je dar,
pomoc, překvapení. Taky to bude možnost, že vy někomu zachráníte čumáček, zachráníte někomu život, nos, protože vy teď máte, můžete a teď můžete splatit ten dluh jakoukoliv činností. Pomůžete někomu vyvenčit pejska, pohlídat děti, nebo někomu nakoupíte, odvezete nákup, nebo pomůžete prostě někomu vymalovat, uklidit, já nevím co. Takže prostě tahle karta ukazuje pomoc i vzájemnou. Budete mít možnost si vybrat vlastně, co uděláte, jak to uděláte. Budou to sice taková ta razantní rozhodnutí, že řeknu ano, já se do té věci chci pustit, ale nebude to takové hr. Opravdu všechno bude s rozvahou a budete vědět, do čeho půjdete, což vám jako zemskému znamení se bude líbit. Ohledně práce a financí, karta 4 mečů ukazuje, že opravdu máte dotáhnout dokonce resty, které vám doma nebo v práci leží, protože nad vámi visí nějaké úkoly a vy už jste unavený, vy jste padli. A teď jako čekáte, Ježišmarja, co teď bude, já už nemůžu. Tahle karta vlastně říká, podívej se na to, co ti ještě zbývá udělat, protože jinak v prosinci toho budeš mít hodně. Nebo případně, pokud máte možnost práci něco změnit, nebo změnit práci, nebo budete mít ohledně něco podnikání, nebo budou vaši zaměstnanci si brát dovolenou, může tam být cokoliv, co teď nevidíte. Tak teď je potřeba dotáhnout resty, někoho obvolat, někam napsat, zkontrolovat účty, cokoliv je po pracovní stránce důležité a po finanční, udělejte to, protože přichází nějaká nová příležitost a zbytečně by vám to tyhle resty zabrzdily. Je čas se pustit do věcí, do kterých se vám nechce. Tak, ohledně lásky. Tak, myslím, že v lásce už se tahle karta také někomu ukázala. 8 mečů jsou závazky. Pozor na to, do jakých pout a závazků jste se dostali. Máte svázané ruce, nohy, zavázané oči, abyste neviděli, co se vám odkrývá nového. Prostě jste se od někoho nechali spoutat do pasti a teď jenom řešíte, co po vás chtějí druzí. Osvoboďte se. Jo, vy doby kozorozy i kozorožky dokážete být ve svých pracích velice akční, budíte respekt, umíte se ozvat, ale v soukromí s vámi vorají. V soukromí prostě z vás dělají vonuce, což není úplně dobrý. Takže si koukejte ty ručičky rozvázat, sundat tu pásku z očí a začněte ty závazky a ty úkoly odbourávat. Nikomu nepatříte. A taky není povinnost se o někoho starat. Ano, samozřejmě máte děti a tak dále. Někdo jste se rozhodl teď pečovat o někoho z nemocných příbuzných. To je jedno. Ale nejste na to sami. A vždycky existuje i třeba případně nějaká instituce, která vám pomůže. Takže ty závazky, které jste si na sebe uvalili, jsou vaše. Nechali jste se do něčeho spoutat, jo? Takže si uvědomte, co z toho můžete odevzdat, odpinknout a osvobodit se. Právě v síle té osmičky, je to osmička mečů. V síle té osmičky je právě to odhodlání a ta chuť věci změnit. A tím, že vy dostáváte do života nové příležitosti, tak by vám díky tomu, že právě něco děláte, o někoho pečujete, nebo jste někomu slíbili, dobře, tak já už tam chodit nebudu, já už nebudu chodit na ty koníčky, já nepůjdu na tu soutěž, já se nepřihlásím do nové práce, tak vám to všechno uteče a vy máte si z čeho vybrat. Takže seberte všechny síly a odpoutejte se tímhletím mečem, rozsekněte všechny pouta a to, kdo vás drží zpátky, protože samozřejmě mě lidem vyhovuje, když jako vy se chováte podle nich a tak nějakým jakože sloužíte, teď to beru všeobecně. Takže teď je potřeba to rozseknout a vydat se prostě svojí vlastní cestou a i v práci dodělat resty, abyste byli připravený na to nový. Tak kozorozy, a co vám vesmír vzkazuje? Opět naše kámoška, která už tu byla asi 5krát možná, sami jste se rozhodli truchlit nad něčím a 9 mečů je karta, která upozorňuje, že vy sami můžete ten smutek stopnout. Vy sami se můžete rozhodnout vymanit se z toho smutku a z toho, co vám nefunguje. Jo, jestli máte pocit, že vám někdo nepřeje, nepomáhá, tak opět trošičku přemýšlejte. On nikdo není povinen vám pomáhat a sbírat vás a fandit vám a podporovat a udělej to a když si to přeješ. Ne. Většina a hlavně ty blízký jim vyhovuje, že jste jakoby při nich a že neděláte ty změny, protože většina lidí nemá rádo změny. Nedej bože, když byste se vy vymanili a naučili se jít svojí vlastní cestou nebo dělat věci jinak, nebo už jim nesloužili. A tady to je přesně takový to, ale oni mě nechápou. Ano, lidi vás nechápou, nepomůžou vám. Prostě tohle jste si vybrali vy sami. A jestli chcete být
šťastný, tak prostě utřete ty nudle a slzy a vymaňte se z toho, protože nikdo vám nepomůže. Až vy sami se postavíte na vlastní nohy, tak uvidíte, jak odpadnou ty, co vám to nepřejou, a naopak ty, co k vám zhlíží, tak se k vám prostě přidají. Jo, a to je přesně to, že vy se bojíte, že to bude drama a že vám nikdo nebude přát. Ano, budou tam lidi, kteří vám nebudou přát, ale hnedka se najdou lidi, kteří řeknou, Ježíš Maria, ty jsi dobrá, já jsem se teď inspirovala a udělám to stejně jako ty. Ať už se to týká banalit pracovních, soukromých. Jo, takže vyloženě vesmír vám vzkazuje, že sami sobě děláte toho mučitele, toho tyrana. Vy sami sobě jste tyranem. Takže odložte ty bičíky a odložte ten masochismus, nepřenechte to jiným. Vy tohle nepotřebujete, nezasloužíte si, rozsekněte všechny ty vazby a zbytečné práce, které si myslíte, že musíte dělat a musíte zařídit a musíte, protože nikdo jiný nemůže a oni nemůžou. A jakmile už se takhle začnete sami sebe přesvědčovat, že to jinak nejde, a ještě to ideálně říkáte pak třeba mně, jo, nebo těm lidem okolo, že něco nejde a já nemůžu a tamhle to a co by dělá a když tohle to, tak já už potom také sedím a říkám fakt, jo, protože to už jsou argumenty, kdy vy sami sebe přesvědčujete, že něco nejde. Kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá výmluvy. Takže pokud nechcete sedět jak ty jelimánci a trápit se a smrkat a plakat, tak to rozsekněte, protože vesmír se točí ve váš prospěch a máte možnosti, jak si vylepšit svoje konto, jak si vylepšit své sebevědomí, jak být sám sebou a jak oprášit to svoje já a být krásný, být krásná, úspěšná a přesto všechno si zachovat i tu svoji rodinu, zázemí a i třeba i tu práci. Ale budou tam nutné změny a opět, jako jsem se u některých znamení zmiňovala, rozdělit ty aktivity a práci pro druhé. Takže milí kozorozi, mějte se báječně. Já vím, že pro vás zrovna číslo 6 a 8, že 6 je rok 2022, 8, když sečteme, že o tu 6 k listopadu k té dvojce, tak to pro vás není nic nového. Vy jste symbolem hojnosti a sklizně, tak jenom na tom prosím začněte pracovat a nenechte si ubližovat od těch nejbližších. Mějte se báječně, protože máte šanci opravdu sklízet a po té materiální stránce, po té zemské stránce si udělat potěšení na zemi. Mějte se báječně, papa.